mu to vždycky pověděla a on věděl všechno, takže se říká, že kdyby mohl mluvit, tak ten by vám toho řekl spoustu. Pamatuje si daleko víc než já. Ale to měl třeba taky někdo z vás, nějakýho plyšáka, děkuju za lajky, moc si toho vážím. To měl třeba taky někdo z vás, spoustu takových plyšáků, který dostal do kolíbky a já ho teda tahám všude sebou, protože ještě i teď občas jezdím po doktorech a po nemocnicích a nikdy první, co je, tak říkám, nezapomeňte na Míšu. Míša se jmenuje. Ježíš, děkuju za usrdíčkování, moc děkuju, moc si toho vážím. Neutrácejte si penízky, prosím.